Město v letošním roce vyhlásilo dotace na kulturní akce v hodnotě 800 tisíc korun. První setkání se uskutečnilo v pondělí 9. ledna, na které byly pozvány spolky, jednotlivci a organizace situované v Kopřivnici a konalo se ve výle Machů. Důvod byl primárně k seznámení se a informování o plánovaných akcích v letošním roce. O dotace lze žádat od 16. do 23. ledna a na tomto setkání se příchozí dozvěděli, jak vyplnit žádost o dotaci. Setkání se zúčastnili například představitelé města Kopřivnice, Kulturního domu, Atletického klubu Emila Zátopka, lažského muzea, Muzea fojictví či Muzea nákladních automobilů Tatra.